Strana 38, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Dědeček potřeboval naplnit 140-litrový sud vodou. Děti slíbili, že mu ho naplní. Kdyby k naplnění sudu použili hadici, nemuseli byste nic počítat. Děti však použili tyto nádoby. Jaké? Pepík použil jednolitrovou láhev. Tady máme. Aneta použila. Pětilitrový Belík, mm -hmm. Jaromír použil desetilitrovou konev. Kolikrát by pepík musel jít naplnit svoji nádobu, než by sud sám naplnil, tak já si myslím, že to je moc jednoduché. 140-litrový sud, no a naplnit ho po jednom litru děleno jednou, rovná se 140. Takže Pepíku běžíš 140 krát a máš teda taky pěkné soli na těch lítkách. 140 krát. Uhum. Tak, Bečko. Aneta musela jít naplnit svoji nádobu, kdyby... Jo, tak to je vlastně to samé a potom ten Jaromír. Takže jak to je s Anetou? Ta má pětilitrový belík, takže to je 140 děleno pěti. Tak to si roz, rozložím v hlavě na 100 a 40. 100 děleno 5 to je 20, 40 děleno 5 je 8, takže 28. Anetko, ty se proběhneš 28krát. Mhm, 28krát. A teďka se podíváme na 10-litrovou konev Jaromíra, no tak to už víte teďka, že jo? ještě jsem to ani nemusel psát ten příklad, děleno 10.00 nula pryč, Jaromír půjde jenom 14 čtrnáctkrát, ale za to s nádobou. Výborně. Tak, můžeme si gratulovat, jak jsme rychle vyplň, vypočítali tuhle slovní úlohu, no a kdyby teda děti použili hadici, tak jste teda opravdu nemuseli počítat vůbec nic.